Bratři a sestry, nemusím asi připomínat, že tento letošní rok je rokem v naší církvi, který nazýváme rokem vděčnosti za svobodu. Tento týden jsem slyšel od jednoho člověka tuto větu. Neděkuji. Od doby, kdy jsou na světě peníze, se už nemusí používat slovo děkuji. Šokující sdělení. Že? Jinak řečeno, neděkuji, ale zaplať. Ano, musíme platit a tak to je, žel, na tom našem světě. Ale pozorujeme, že skutečně se vytrácí mezi lidmi duch vděčnosti a děkování. Před 30 lety vyšlo do ulic mnoho lidí, cinkali klíči. Něco se tehdy zamykalo, doba totality, nesvobody, a něco se otevíralo, nová doba svobody. Byla to pohnutá doba. Mnozí jsme byli součástí těch událostí na náměstích. Byla to doba velkých změn, euforie, nadšení, vděčnosti, vzájemné podpory. Ano, mnoho se změnilo a to je dobře, ale nejenom k dobrému, ale i ke zlému. A já bych chtěl, bratři a sestry, se s vámi dneska zamyslet nad tím, zdali ty klíče, které cinkaly před 30 lety, nepoužíváme někdy i my v různých obdobách. Klíče slouží k odemýkání nebo zamýkání našich domů, různých prostor. A chtěl bych nyní zmínit takové dva klíče, kterými zavíráme prostor vděčnosti v našem srdci. Ten první klíč jsem nazval klíč reptání a nespokojenosti. Ruku na srdce. Je tady někdo, kdo tento týden ani jednou nezalamentoval ve vztahu k manželce, ve vztahu k dětem, ve vztahu ke sboru, k politice, ve vztahu k platu, ve vztahu k důchodu, ve vztahu ke zdraví. Je tady někdo, kdo ani jednou za ten týden neřekl nějaké slovo nespokojenosti, nevyjádřil něco, kdybych to měl, to bych si žil. Já vím, že jste skromní tady v Těrlicku, že se nechcete hlásit, je tady spoustu takových, ale já se musím přiznat, že já bych asi ruku nezvedl. Ne asi, ale určitě. Protože moje manželka by vám to mohla říci, jak jsem dokonalý a spokojený vždy a jak to všechno klape. Reptání a nespokojenost. Víte, jsme podobní jak ti Izraelité, kteří vyšli z otroctví Egypta a byli plní nadšení. A teď bychom řekli, a teď konečně budou vzdávat Pánu Bohu chválu, budou se radovat, budou vděční, jenže oni za pár dnů. Proč si nás vyvedl, abychom tady zemřeli hlady? Proč nemáme ty plné mísy chleba, jídla, masa, které jsme měli v Egyptě? Takové je naše srdce, plné reptání a nespokojenosti. Jeden známý řekl, to je náš národní sport, který umíme dobře. Reptat a být nespokojení. A tak používáš, bratře a sestro, tento klíč reptání a nespokojenosti. Pak věz, že ve tvém životě se něco zamyká. Že se tam ubírá toho prostoru vděčnosti. A druhý takový klíč, který si nějakým způsobem nárokujeme, to je klíč nárokování. V dnešní době se velmi šíří slovo nárok. Mám na to nárok. Máme na vše nárok. Co mají druzí? Okamžitě a hned.
kde převládá pocit nárokování. Na to mám nárok, to mi musíš dát, to musím mít. Tam už není místo pro překvapení a následně pro vděčnost. Ale nárokování nemůže přinést člověku trvalé uspokojení. A tak nenárokujme si v životě vše, ale učme se jako děti. Tisícerými způsoby můžeme vyjádřit vděčnost. Obyčejným prostým slovem děkuji. Učíme to naše děti. Věřím, když dostaneš, poděkuji. Kolikrát je to velmi těžké, složité, když dáváte dítěti nějakou věc a maminka říká, tak poděkuji. Jinak to nedostaneš, poděkuji. Nejde to. A tak je to někdy i s námi dospělými. Dostáváme tolik věcí od Pána Boha, na to mám nárok, to je moje. Co bych měl děkovat? To jsem si zasloužil. A tak pokud používáme klíč spokojenosti, učíme se být spokojeni s tím, co máme, jsme vděční za to, co máme, pak to něco otevírá v našem životě. Otevírá to prostor vděčnosti. Víte, já jsem největší vděčnost zažil daleko, daleko v Peru. Když jsme přišli za dětmi ve slamu, v hrozných podmínkách, nepředstavitelných, a přinesli jsme tam obyčejný bonbon. A ty děti nám neskonale děkovali. Gracias, gracias, gracias. Člověk viděl, co je to vděčnost. Za maličkost, za drobnou věc. A to byla pro mě obrovská škola. Jsem já vděčný za to, co mám. A tak buďme spokojeni s tím, co máme. Máme-li jídlo a oděv, spokojme se s tím. Tak nám říká Bible. Jsme neskutečně bohatými a požehnanými lidmi. A druhý klíč, který otevírá prostor vděčnosti, je schopnost vidět za samozřejmými věcmi věci nesamozřejmé. Kolik samozřejmostí máme? Že máme vodu, že máme elektřinu, že máme postel. No nevím, jak vy. Tento týden byla velká bouřka u nás v Třanovicích. Já jsem přijal domů, mačkám dálkové ovládání, otevírání vrat, nic. Říkám si, co je? Nefunguje. Nebyla elektřina. Přišel jsem domů, chci zapnout světlo, není elektřina. Když člověk najednou na 2 hodiny ztratí elektřinu, tak je úplně vykolejený. Nezatopíme si, nepustíme si vodu. A to je běžné. Elektřina. Co? Přece na to mám nárok, to mi patří. A stačí momentík. A najednou člověk za tou nesamozřejmou věcí vidí, za tou samozřejmou věcí vidí nesamozřejmost. A tak, milé děti, dnes jsem vděčná, vděčný za. Co byste řekli? Dnes jste vděční ještě za neděli, protože není pondělí a ještě nezačíná školní rok dneska, že jo? Za to jsou dneska ještě děti vděční, za poslední den prázdnin. Ale kdo by řekl, že jsem vděčný za školu, do které zítra půjdu, za spolužáky, které mám, za učitelé, kteří mě budou učit. Zkuste popřemýšlet, zdali za to můžete být vděční a můžete děkovat Pánu Bohu i za ty možná nepříjemné věci. Nemyslím, že paní učitelka nebo pán učitel je nepříjemný, ale samozřejmě bude něco po vás vyžadovat, abyste se učili, abyste získávali vědomosti. I za to můžete být vděční.
A tak, když půjdete zítra do školy, tak trošku jsem si říkal, že vás navnadím, když už zítra ta škola začíná, tak taky vás chci pozvat nejenom děti, ale všechny do té školy vděčnosti. Buďme vděční, učme se vděčnosti. Tento letošní rok je rokem vděčnosti za svobodu. A tak, jak existují klíče, které zamykají prostor vděčnosti, tak zamykáme klíče, které kdysi cinkaly a měli jsme pocit té neskutečné svobody, kdy padla jedna totalita a najednou si uvědomujeme, že jsme nesvobodní úplně jiným způsobem. Tento týden jsem byl svědkem jednoho rozhovoru, jednoho kluka, který volal mamince a říká: Mami, mně nefunguje mobil. Já nemohu posílat ani jednu SMSku. A maminka s takovým úsměvem: Ano, máš pravdu. Udělal jsi to, co jsi měl udělat ráno? No ne. Existuje taková aplikace, to je jenom informace pro rodiče. Když chcete, aby děti byly offline, bez mobilu, stojí to pouze při 300 korun na rok. A funguje to dokonale. A najednou, když jsou děti 5 minut bez mobilu, tak jsou skutečně zoufalé. Mami, mě nefunguje mobil. A teď jsem slyšel ty rozhovory. Prosím tě, dej, ať to táta už spustí. A pouklízeli jste? No ještě ne, ale já to potřebuju teďka nutně poslat zprávu. Možná takové problémy nebudete mít ve vašich rodinách. Tu svobodu nám vydobil Kristus. Ano, tu svobodu vnější i vnitřní, kterou máme v Pánu Ježíši Kristu. Buďme za ní vděční. Existují klíče, které zavírají ten prostor svobody. Tím prvním klíčem je spoléhání na sebe. V Galackým, odkud máme i ten biblický text, ve 3. kapitole čteme: Začali jste žít z Božího ducha a teď spoléháte sami na sebe. Podívejte se. Galačtí začali žít tak krásně, ale najednou, když se jim zdálo, že už jsou borci, že už toho dobře moc znají, vědí, já Pána Boha vlastně ani nepotřebuji, začali spoléhat na sebe. A apoštol Pavel jim říká: Tak důležité věci jste prožili nadarmo. Oni začali zamýkat svobodu a dostávali se do otroctví vlastního já. Ten druhý klíč, kterým zamykáme prostor svobody, je své vole. Nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe. Mnozí si pletou svobodu se své voli. Můžu si dělat, co já chci, takzvaná cochcárna. To je ta pravá svoboda. A nám křesťanům říkají: No vy nemůžete dělat to, vy nemůžete dělat ono, vy jste takoví chudáčci, ale my můžeme dělat, co chceme. Ale ta cochcárna často vede k obrovské otročině. A toho jsme svědky kolem nás. Věřím, že chceme odemýkat klíči prostor svobody. A ten první klíč je svoboda od hříchu. My jsme byli, bratři a sestry, zachráněni od hříchu, abychom neotročili hříchu, aby hřích nás neměl první místo. To je to první, co si musíme uvědomit. Pán Bůh nám dává tento klíč v Pánu Ježíši Kristu. Nedejte si na sebe znovu vložit otrocké jeho říká. To je to nebezpečí, nad kterým musíme stále bdít. Neznamená to, že jsem svobodný a teď už to bude navždy. Ale Satan se snaží využít každou skulinku. Naložit na nás to 5 minut bez mobilu. Nepředstavitelné. A tak to, co máme,
bez čeho nemůžeme žít, to se stává pro nás Bohem nebo Bůžkem. Ten druhý klíč je klíč ke službě. Byli jste povoláni ke svobodě a služte. Jak je požehnané, když mnozí lidé nejsou jenom návštěvníky bohoslužeb, ale jsou i služebníky Pána Boha. Slouží Pánu Bohu tam, kde jsou. Přeji vám to, aby tak bylo. Ten třetí klíč ke svobodě je svoboda v lásce. Služte v lásce jedni druhým. Už tady bylo slyšet. Podle toho poznají, že jste mými učedníky, budete-li mít lásku jedni k druhým. Když v našich sborech není prostor lásce, k odpuštění, k vzájemnému vyznání možná hříchu, vzájemnému odpuštění možná toho, co jsme si jeden druhému udělali, pak ten prostor svobody se zmenšuje. A konečně je tady čtvrtý klíč, svoboda ke svatosti. Žijte z moci Božího ducha a nepodlehnete tomu, k čemu vás vede vaše přirozenost. K tomu jsme byli povoláni. Ne, abychom si hráli na svaté, ale svatý znamená ten, který si je vědom své oddělenosti, ale i své pokory a oddanosti vůči Pánu Bohu. Ne o svých vlastních silách to zvládneme, ale pouze v moci Ducha Svatého. A tak, milé děti, milí dospělí, pojďme do školy vděčnosti, do školy svobody Božích dětí. Ať tento rok prožijeme nejenom jako rok vděčnosti za svobodu, ale ať ho prožijeme jako rok, který bude pro naše okolí tím pozváním ke Kristu, k té svobodě, kterou dává on. Amen. Skloňme se k modlitbě. Pane náš, vyznáváme, že často v našem srdci je duch nevděku, nevděčnosti, nespokojenosti, reptání. A tak ubíjíme to, co nám ty chceš dávat. Ty nás chceš naplňovat vděčností, děkováním, radostí. Děkujeme ti za tu svobodu, kterou máme v tobě. Že nemusíme otročit zlu hříchu, které nás stahuje, ale že smíme vstupovat do svobody tvých dětí. A tak tě prosím, dej, abychom tu svobodu využívali k té svobodné službě, opravdové službě lásce, svatosti a byli si vědomi toho, že jsi nás stvořil pro tebe. Naplňuj nás tvým duchem, duchem vděčnosti, duchem lásky a pokory. Amen.